Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího videa na kanále Cage Dragon, kde se dneska podívám na další kvíz. Konkrétně je to kvíz, který se mě ptá, jestli zvládnu vyjmenovat všechna kouzla, která se objevila ve světě Harryho Pottera. Je jich tady zmíněno 135. Dokonce jsou rozepsána podle písmen A, B, C, D, E, F, G, H a pak některá písmena jsou společná, protože tady třeba na J a K jsou pouze dvě kouzla. Okay. No, myslím si, že to bude velice těžké i vzhledem k tomu, že prostě neznám některá kouzla, jaký mají název v angličtině. Tady máme ještě slovník, který mi bude pomáhat, protože jako spoustu těch věcí bych určitě nevěděl. Takže když si vzpomínám nějaké kouzlo česky a budu vědět, že prostě anglicky se určitě řekne jinak, tak si pomůžu. Každopádně pojďme do kvízu a začal bych tedy tím nejznámějším kouzlem, které vlastně asi hned na začátku, což je Wingardium Leviosa. Tady je škoda, že si to musíme takhle scrollovat, abychom viděli, kam se posuneme. Expelliarmus samozřejmě. Dáme klidby, které se nepromějí. Avada Kedavra. Crucio. Akorát ho musíme psát správně. Imperius. Jak to, že Avada Kedavra? Jo, tak je to napsáno jako Killing Curse, OK. Já jsem si říkal, že se budu držet postupně dílu, ale to bych asi nezvládl, takže dáme Expecto Patronum, to je takové jedno z nejznámějších. Actio Depulso. Dáme Stupefy, to pokud se nemýlím, tak je jako mloby na tebe. Ale ne, už musíme do slovníku. Jo, Stupefy je to, aha, ono je tam E totiž. Potom Immobilus si pamatuju. Ježišmarja, ale jak to zas je? Immobilus. Oni ho tady nemají. Potom si pamatuju Muflia, to je Chevelissimo česky. Jo, ale jako asi bych měl zabrat trošku. Aguamenty, výborně. Sectum Sempra určitě si vzpomeneme. Lumos, Nox. Tak Vulnera Sanentur. Na vyrušení toho Sectum Sempra. Potom je určitě Portus na vytvoření přenášedla. Reparo, určitě. No, tyhle máme 15 a mně přijde, kdybych nic ne... Jako, že toho přece musí být jako strašná spousta, že jo? Mně třeba vůbec nenapadá žádné kouzlo na D, kromě Depulso. Potom je Engorgio, na zvětšování. Relashio, na řetězi a tak dále. Pouta na tebe se musím podívat, jak je. Incarcerous. OK, to už tam máme. Virtotum... Lokomotor. Ono je i nějaké lokomotor kufry tam někde použije někdo. Ve slovníku mi to našlo, takhle možná jsem psal špatně a ono to tady asi nebere dvakrát. Ježíže je ta kletba úplně z úplného spoutání. Flagrante ještě. Gemino je ta množící, ale to se asi možná tady nepočítá. Ježíš, ale to je fakt těžký, jo? Jako upřímně jsem zvědavý, dámy a pánové, když si ten quiz budete zkoušet sami, jak v něm budete úspěšní, protože já mám takový pocit, že to je strašně těžký. Jako fakt, že jako si vzpomínat na ty kouzla takhle postupně je hrozně, hrozně těžký. Protego nemáme, nevím, jestli ještě bude Protego Horribilis, asi ne. Víte, musí být, zapomeňte, možná i Lumos Solem by tu mohlo být, ne, ono tady ty, co mají jako stejný základ, tak tam asi dvakrát prostě nejsou. Ježíš, jak je ta kletba, když se Harry mu snažil dostat Legilimens. Legilimens, výborně. Ani máme 25, ještě nemáme, no, ani čtvrtinu, ani pětinu nemáme. Arania Exhumai, ježiš, to zase nevím, jak se píše. Exhumai, tak, Arania Exhumai. Je, my jsme zapomněli na úplně základní kouzlo. Alohomora. Flipendo. Wingardium Leviosa, Flipendo. Scourge, ale to tam asi nebude. Co se ještě učíte v jedničce za kouzlo? Lumos, to už máme. To je těžký jako prase, já jsem vůbec nečekal, že to bude tak hrozný. No nějaká ta Binding Curse, nevím, jestli tu je jako něco takového. Bombarda Maxima, výborně. A nějaké Pulirexo, ale to asi nebude takhle. Corgify, aha. Pak je ještě Sonorus. Buď na zvýšení hlasu, anebo na snížení hlasu. Teď se nejsem jistý. Sonorus a to druhé bude ještě... Jak bude jiné? Ještě Silencio. Výborně, to se nám nějak jde. Tam mám hodně kouzel na se, to mi docela jde. Spongify bylo v Harry Potterovi, ale jo, ono to tady fakt je, jo. Spongify fakt existuje, jo. Dobře.
Bylo to ve hře, ale vůbec jsem si nebyl jistý, jestli to tak je. Žihadlová kletba je tam nějaká, no. Já nevím, jestli to tady jako, jestli to má nějaký název, zkusím se podívat. Stinging Hex je to. Jo, 31 kouzel ze 135, to je fakt crazy, že si to vůbec člověk nevybavuje. Pak je nějaká překážecí kletba, si pamatuju. Překážecí kouzlo je Impediment Curse. Což mi přijde, že nevím, že jsme asi neměli impedimenta tím pádem. Diffindo ještě nemáme. Ty kráso, ale fakt jako na to, že mi zbývá 7 minut 38 sekund, tak jako skoro nic nemám. A myslel jsem si, že teda jako starý hrdě se lvem na prsou toho zvládnu daleko víc. Na co třeba strašně nemáme nic? Je to něco, na G jsou dvě kouzla, jo? A to bych třeba čekal na tomto Gemino, na H. Jako jinak na T ještě nám chybí nějaké kouzlo. Na to mě třeba vůbec nic nenapadá. Nějaké tracking spell, něco takového bude, jako nějaká jako stopovací kletba, něco tam bylo určitě, bylo tam i nějaké kouzlo na kompas. Potom jsou ty kouzla, co vymyslel Snape, no, to je něco s těma nechtama. Toenail growing hex, no, to vím, že tam je, že to tam je někde jako řečeno, ale tady samozřejmě není. Rictus Sempra jsem nenapsal, matoucí kouzlo, nevím, jak je teď. Confundo, jasně, to dává smysl, takže Confundo, dobře, to je aspoň 35, chybí nám jich 100, to už nezní tak strašně. Určitě je to i problém v tom, že tu příběh neznám anglicky, takže mi tady spoustu času zabere si jenom vybavit, jako jak se to vůbec teoreticky může říct anglicky, anebo to hledat. Ježišmarja, já vůbec nevím. Ridiculus aspoň. Plus. Aspoň na bubáka jsem vyzrál ještě. Incendio jsem možná nenapsal. Jo, Incendio máme. Já to normálně asi vzdám. Anapneo, Apericium, Anti-Cheating Spell, Anti-Disapporish. Ok, tak to jsou takové ty jakože... To vlastně není úplně to kouzlo, to má jenom nějaký název, jakože to existuje. To je třeba prostě, že se nemůžete přemístěvat. Mně nenapadlo, že nad něčím takovým mám přemýšlet. Bubblehead Charm, to se ani nevybavuju. Bedazzling Hex, Bad Bogey, Banishing Charm, to tam někde bylo. Babbling Curse, to je blábolivá nějaká ta, ne? Deletrius, to vůbec nevím. Densaugeo, Deprimo, Descendo, to jsou jako... Descendium jsem si už mohl vzpomenout, to je určitě i v Harry Potterově ve hře. Confringo, jako spoustu těch, to jsou... Jakmile je to charm, tak to je prostě něco. Cheering Charm, to je asi nějaká ta povzbuzovací kletba, jsou to takové tyto... Jo, to chápu, že si nepamatuju. Episky, Erecto a Expulso určitě jsem vědět mohl. Tady Ferula, to je, myslím, to použijem, tuším Lupin, že to tím zafixuje Ronovi nohu. A myslím, že to dokonce znamená dlaha nebo něco takového. Fiantoduri vůbec nevím. Flagrante, Furnunculus, no. To, jo, Four Point Spell, jo, to je Point Me, to je jakože to do těch světových stran, co Harry mu ukazovalo. Gemino jsem psal, ale já jsem ho napsal úplně blbě. Glisseo, to je tuším, že něco jako s ledem. Homenum Revelio, Revelio jsem napsal vůbec. Homorphous Charm. Jo, jakmile jsou to ty Hex a ty Charm, tak to prostě neznám moc. Impervious třeba vůbec nevím, co je. Tak já se asi budu muset normálně projít ty kouzla. Morsmondre, Mobiliarbus, to ani třeba nevím, kde to bylo. Mobili Corpus, jo, to si pamatuju, ale jako strašně moc Obscuro. Opugno, Orchideus, to bylo asi jak... kontroloval hůlky Lockhart, ty vole. Lo Ollivander. Balit, pek, jo, jasně, dobře, no. Quietus, jasně, to je to opak Sonorus. Protego Totalum a Protego Horribilis tam měly být taky to mohlo jako uznat, že jo, když jsem dal to Protego, mě nenapadlo, že se to tam bude jako... Počkej, ho tu nemám? Já nemám Protego, když jsem ho psal, podle mě. Salvio Hexia... To bylo asi ne, Serpent Sortia, to použije Malfoy, vyžaduje toho draka hada. Reducio, Reducto, Renervate, ježiš, toto jsou kouzla, které jsem měl vědět. Tarantalegra, to je, že ti nohy pak tě neposlouchají. Tergeo, je, Vadiva si tím, myslím, tam vyrazí, já nevím, nějakou žvíkačku z Lupin z klíče dírky a pošle ji na toho, na protivu. Vanishing Spell, jo, já jsem napsal Vanishing Charm, jo, Evanesco. Tady vidím, že tady bylo strašně moc jako, že tady má přímo kouzlo, jako název, jako je třeba Aguamenty, ale je to prostě nějaký jako název toho kouzla, že je popsaný tím, co způsobuje. Bohužel teda jsem nevěděl spoustu kouzel, ale teda jak se ukazuje, tak bych stejně, jako kdybych tady seděl další 2 hodiny, tak přijdu tak na dalších 10-12 a spoustu dalších bych si prostě nevzpomněl. Vy mi určitě napište, jak se ty v kvízu dopadly, byl fakt jako těžký, já jsem ho natáčel dlouho, ale myslím si, že z něho výsledné video nebude nějak zvlášť dlouhé. Pokud se vám video líbilo, dejte určitě palec nahoru, sledujte dál kanál Cage Dragon, chceme ho dotáhnout ke 100 000 odběratelů, tak určitě dejte i odběr. No a já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.